rámci projektu jsme řešili optimalizaci skladových procesů a výběr vhodné skladové automatické technologie pro vysoký výkon a dostatečnou skladovou kapacitu. Automatický skladový systém Kardex Compact Buffer nejlépe splňoval naše projektové požadavky z hlediska optimálního využití prostoru a integrace na stávající systémy, vysokého provozního výkonu a dostatečné skladové kapacity. Instalace zahrnuje 14 strojů s celkovou kapacitou 11 200 binů. Kardex Compact Buffer je integrován se 7 vychystávacími stanicemi s celkovým výkonem 2000 položek za hodinu. Efektivní vychystávání probíhá ze 2 strojů do 4 objednávek současně s průměrným operačním časem 10 vteřin pro jednu položku. Zařízení slouží pro uskladnění objemnějších položek s možností vychystání jak kusů, tak i skupinových balení. Při výběru skladových systémů jsme se zaměřili na spolehlivá, robustní a propracovaná řešení. Na základě zkušeností z předchozího projektu a předložené nabídce, která nejlépe vyhovovala našemu záměru, jsme jako dodavatele vybrali společnost Kardex Remstar. Realizací projektu se nám podařilo zvýšit efektivitu všech skladových operací, odstranit úzká místa, zrychlit vychystávání zboží a celkový výkon interní logistiky zvýšit o více než 40%.